No, nějaký skok, ukáž. Tak jdeš na trošku dopředu. Ono to má jasný. Ty, abys nechytil šmejra, hele, v tom fofru. Kamaráde, na ty nohy, to je bomba. A tahá to za to břicho taky, nebo? No, jako na ty ruce moc já necítím, ale úžasně nohy prostě. No, já by to... Mně by se to líbilo to právě... Jako... Já to pánevní dno a na tyhle ty věci, že by to mělo fungovat. Vůbec ty svaly určitě tam prostě dostávají taky jako... Ano, v životě nevěřil, člověče. Už můžeš použít bičík, už se blíží cílová rovinka. Já bych nedokázal. to si nezaslouží. Já si myslím, že ty bláho, no, v životě bych nevěřil.